Zdravím vás, mé jméno je Brilix a vítám vás u tady toho videa. Toto video není klasický vlog, jaké už se napíšou celé dva, ale tady to je jiný pořad. Náš zem, Ask Brilix. Nebudu rovnou zdržovat a rovnou si vrhneme na první otázku. Jaké je tvé oblíbené pití? Tak nejoblíbenější mám asi točenou kofolu, potom Coca-Colu a nakonec vanilkovou kofolu, která už se na neštěstí neprodává, nebo aspoň nebude. Otázka číslo 2. Čím chceš být, až vyrosteš? No, tak když jsem byl malý, tak jsem samozřejmě chtěl být policajtem, doktorem, hasičem. Jenže já, když vidím krev, tak omdlívám. Tím pádem už nemůžu být policajt, ani doktor a pravděpodobně ani hasič. Tím pádem jsem se jakoby rozhodl být programátor. Ale ještě si nemůžu rozhodnout, jestli budu programovat počítače, anebo mobilní telefony, či tablety. Otázka číslo 3. Jsi šprt? No, nejsem šprt, neučím se. Otázka číslo 4. Učíš se? Další otázka. Jaký máš styl? No, tak jako styl... Styl čeho? Samozřejmě hudební styl můj je pochopitelně Justin Bieber. Samozřejmě oblíkací styl je svek. Filmový styl jsou romantické komedie a tak dále. Ha! Gay! Další otázka, já už nevím teda, co si myslíš o Justinovi Bieberovi? Tak jako, nespívá špatně, ne že bych ho jako hejtoval, ale neposlouchám ho. Další otázka, posíláš na Asku dárky? No jako, já bych rád určitě posílal dárky na Asku, jenomže k tomu nemám tak trochu finance. Další otázka, co máš za tablet? Mám tady Go Clever Orion 70L, mám tady zrovna takhle otázky na Asku. Tak z toho si to čtu. Pokud chcete, tak jsem to koupil na Datártu. Žádná reklama, neplatí mě. Tvoje oblíbená barva. Tahle. Čeho chceš dosáhnout? Tak samozřejmě, první věc bych chtěl dosáhnout je 100 odběratelů, potom 500, 5000, 10 000, 500 000. Řekni něco o sobě, já nemůžu to říct. Jo, natáčím videa. Doufám, že se vám takovýhle styl videa líbil. Pokud ano, zanechte like. Pokud ne, tak dejte dislike. Pokud chcete, aby se v tomto pořadu objevila i vaše otázka, běžte na ask.fm/Prelix. Uvidíme se u dalšího videa a arrivederci. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here.